Zdravím vás, tady Jakub z xiaomi.cz. My se dnes společně podíváme na tuhle zajímavou žárovku od E-Lite. No a pojďme se rovnou podívat, v čem je tahle žárovka zajímavá. Na první pohled na krabice už si můžete všimnout fotky právě té žárovky a je právě vidět, že tady je vidět ten její systém toho svícení. To znamená, jedná se o žárovku E-Lite Filament Bulb nebo LED Filament Bulb. A ten filament znamená, že jde vidět vlastně ta vnitřní část té žárovky. Jednak je žárovka průhledná a jednak je vidět právě tady ten retro styl teďka těch žárovek, to se hodně nosí po domácnostech, takový ty žárovky, které jsou odhalené a jde vidět jejich retro spirála, nebo jak to říct, tam není spirála, ty tyčinky, které jsou osvětlené. Protože když se podíváme na nějakou jinou žárovku například, co tady máme, tak je tady klasická E-Lite verze 2 žárovka, mléčné sklo, neprůhledná, veliká. Pak tady máme Aquara žárovku Tunable White, taky mléčné sklo, neprůhledná. No a do třetice například tady Philips Bulb, neprůhledná, zase to samé, bílý opál, podobně jako u té Aquary. Takže vlastně téměř všechny, co mi takhle napadnou žárovky, chytré žárovky pro domácnost od Xiaomi nebo spárovatelné ze Xiaomi Home, jsou vlastně podobného vzhledu. Jsou to bílé, neprůhledné, opálové žárovky. Ale zde máme novinku a to je právě E-Lite Filament Bulb, která vypadá úplně jinak a dá se využít tím pádem i k jiným účelům. Co nám ukáže krabička? Tak kromě přední a zadní strany, kde máme fotku produktu, tak si tady můžeme všimnout loga E-Lite. Máme tu logo Apple HomeKitu a samozřejmě taky Mijia. Na obalu se dozvíme, že světelný tok je 700 lumenů a teplota světla je 2700 Kelvin, a to znamená taková ta nejnižší teplá, co se běžně dělá na žárovkách. Tady teda není pohyblivá teplota. Závit je klasický E27, to znamená do toho velkého klasického žárovkového závitu. 6W výkon a funguje přes Wi-Fi. To je asi z toho nejdůležitějšího tady na obalu vše. Tady máme pár log, že to umí časovat, měnit jas, ovládat hlasem. Máme tady QR kód na aplikaci E-Lite, k tomu se za chviličku dostaneme. Co se teda skrývá v krabičce? Pojďme si ji teda rovnou rozbalit. Tak a takhle žárovka je vlastně uvnitř uchycená. Je tady taková výstelka, tu si dáme pryč. A žárovka, tu když si vytáhneme, tak vlastně se skrývá v takovém polystyrenovém, nebo co to je, takovém pěnovém jádru, to já se tady ještě chvíličku odložím. Podíváme se na manuál, co nám. Manuál říká, je to klasický light manuál s červeným logem a je kompletně v čínštině. Žárovku totiž neseženete na českém trhu, je dostání zatím pouze v Číně nebo z Číny a její cena se pohybuje kolem 300 korun, 350, 320, tam to zase osciluje klasicky, ale říkejme tomu 300, 350 korun průměrně. No a co se dozvíme z manuálu, tak jenom rychlý pohled, tady je návod, jak se dá žárovka zapnout, vypnout, s jakými aplikacemi se páruje a máme tady taky ne logo, ale QR kód pro spárování s Apple HomeKitem. Ten je i někde tady, ne, tady ho nenajdeme, tak ten je pouze v tom manuálu tady nalepený. No ale opět tady jsou technické specifikace a spousta čínských kliky háků, kterým vůbec nerozumím, takže manuál si můžeme dát bokem taky. No a dostaneme se teda rovnou k žárovce, tak její fyzický popis, co tady můžeme vidět, jak ta žárovka vypadá. Už na první pohled si můžete všimnout, že je průhledná. Pozor, je to sklo. Je to sklo, není to plast, což jsem byl zajímavě nebo příjemně překvapen, že se opravdu jedná o skleněnou žárovku. Pozor, jo. Nebo řekl bych, že to je sklo, protože je to studený a i ten zvuk není plastový, cinká to, takže bych řekl, že to je opravdu skleněná žárovka. A asi se nejvíc podobá klasické žárovce. Klasický tady ten kovový závit, tady to malé tělo, žádné velké, chytré tělo, ale opravdu drobné. Na něm teda máme znova tady vyražený QR kód, nebo vytištěný, takže i QR kód je na samotné žárovce, což je taky super. A nějaké technické specifikace. No ale to hlavní, proč tuhle žárovku představujeme, je právě tady hlava, nebo jak to říct, kde můžeme vidět raz, dva, tři, čtyři trubičky, tyčinky, ledkové, takové jsou specifické a ty vytváří právě takový ten retro look, kdy se žárovka krásně hodí do instalování, do otevřených lám, kde vám někde visí, kde krásně vidíte právě tu strukturu toho světla. Určitě to znáte. Takže to je, myslím, že první žárovka tohohle druhu v rámci chytré domácnosti, minimálně od Xiaomi, respektive E-Lite. Takže tím je ta žárovka specifická. Na první pohled je žárovka dobře dělaná, to tělo má tady takové drobné, takovou drobnou strukturu, je tady logo E-Lite, ale co si můžu všimnout na první pohled je,
že to sklo je takové maličko nedokonalé. A to nemyslím tvarem, ale má na sobě drobné bublinky. Nebo co to je? Drobné, asi to nejsou škrábance, i když ale asi jo. Nebo to je jenom nečistota? Zkusím to vzít nechtem. Ale ne, nejde to. Je to opravdu drobné, nevím jestli poškození toho povrchu, ale jsou tam prostě drobné částečky, možná je to i zevnitř. Takže takové jako drobná nedokonalost, ale opravdu si myslím, že když ta žárovka bude svítit, už když ho mám třeba takhle od sebe, tak vlastně nevidím nic. Jo. Takže opravdu se jedná o to, když si to zkoumáte, ale když se podívám z metru, tak už to tam nevidím. Takže v tomhle ohledu jako něco tam nesedí, ale nemá to ve finále žádný vliv. Co jsem si ale všiml je, že ta osa té žárovky nebo toho vnitřku je malinko vychýlená na stranu. Když se podíváte, nevím, jestli to uvidíte na kameře, ale když to na vás zaločím tímto směrem, tak ta tyčinka je nahnutá trošičku doleva, není úplně rovně. Tak to je takový drobný detail na kráse. Zajímalo by mě, jestli to je, teď je to vlastně doprava, teď je to doleva ke mně. Zajímalo by mě, jestli je to vada konkrétního kusu, anebo jestli prostě v sérii ve výrobě tam dochází k nějakému posunu a vypadaly by tak, že mi žárovky bohužel mám jenom jednu, takže to nemůžu přímo posoudit, ale je to tak. Ale zase záleží, jak se na to díváte, úplně do očí vás to hnedka netrkne. Ale je to tam, je dobrý si to zmínit určitě. No a to je asi celý fyzický popis, takže pojďme si žárovku rovnou tady nainstalovat. Já jsem si tady dneska připravil tady naši kancelářskou lampičku, takovou ne úplně vzhlednou, ale mám ji tady, tak ji využiju rovnou. No a pojďme si žárovku teda rovnou rozsvítit. Tak, takhle se žárovka rožne při rozsvícení defaultně. Nemám ještě nikde spárovanou, mám ji prostě rozsvícenou, takhle se nám rože do takovéhohle jasu. Je mi jasný, že na kameře to teď neuvidíte, protože samozřejmě kameru mám exponovanou tak, abych byl vidět já a ta žárovka teďka bude přepálená, ale já za chvíličku zhasnu světlo a stlumím jas, abyste viděli, jak ta žárovka přímo svítí. Pojďme si teda rovnou zkusit přijat do aplikace Xiaomi Home. Já jsem teda ještě vůbec žárovku nepároval, vůbec jsem ji netestoval v tomhle tom režimu, takže to tady spolu rovnou vyzkoušíme a uvidíme, jak se to chová. Tak, otevřeli jsme tady aplikaci Mi Home a zkusíme tady vyhledat Yeelight a zkusíme napsat filament, jestli nám to najde. Filament. Tak to nám nenajde, tak zkusíme Yeelight LED a už je tady vidím Yeelight LED Filament Bulb. Tak si tady rovnou přidám. Tak a nám tady radí, aby jsme žárovku restartovali, máme pětkrát vypnout a zapnout žárovku, má být zapnutá na 2 vteřiny, vypalá na 2 vteřiny, vždycky to chviličku počkat a pak se žárovka restartuje. Tak uvidíme, co to udělá, měla by se rozblikat, tak to pojďme vyzkoušet, máme to pětkrát on and off, takže si ji vypnem a pojďme si ji zapínat a vypínat, takže poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrtý, po pátý. Super, takže se nám resetovala. Operaci potvrdíme a připojíme se tady na místní Wi-Fi a už se nám to tady krásně páruje. Uvidíme, jak dlouho párování potrvá. Žárovka nám tady zběsile bliká. Ale vypadá to, že to zatím probíhá všechno v pohodě. Koukám, že zatím se nám to tu načítá, tak uvidíme, na jak dlouho to párování bude. Některé zařízení jsou opravdu v mžiku, u některých to pravda trvá trošičku díl, tak schválně. Super, žárovka je přisypárovaná, přidaná, já si ji tady přidám jakoby do obyváku, zatím jenom tak testovat, na testování. A žárovka má přidanou, máme ji tady jako new zařízení, nové zařízení, tak si ji pojďme rovnou otevřít, potvrdíme jasně, no a pojďme si zkusit slumit jas žárovky. Tak, teď je máme na úplně nejnižší jas. Já nevím, jestli to vůbec na kameře nevidět, ale teď opravdu ty tyčinky jenom svítí, takže svítí samotné, vůbec neosvětlují třeba mě nebo své okolí, opravdu jenom jsou vidět ty tyčky, jak svítí. A jak jakmile začnu přidávat postupně jas, tak můžete vidět, teď jsem zhruba na čtvrtině, teď jsem zhruba na třetině, polovině, 3/4 a maximální výkon. Ta svítivost žárovky, tím, že není opálově zastřená, že nemá ten difuzor na sobě oproti těm klasickým žárovkám s chytrým, jak to tak bývá, tak má hodně silné jas, úplně se do toho vlastně nedá koukat, když je to na plný výkon. Úplně to bolí do očí, je to jako byste se dívali do klasické žárovky. Takže pokud tu žárovku chcete využívat jako
jako takovou tu dekorační, aby opravdu jenom doplňovala ten prostor a vyloženě jako neosvětlovala něco, tak stačí mít opravdu stumenou třeba tady, jako mám teď. Zhruba na třetině výkonu vypadá to takhle, na tu žárovku se dá koukat a zároveň hezky svítí. Takže to bych řekl, že je takový kompromis. Záleží, jestli chcete vyloženě použít jako osvětlení něčeho, anebo opravdu jenom jako dekorační. A to si myslím, že je mimochodem hlavní záměr této žárovky, že si ji koupíte proto, aby byla odhalena, aby nebyla schovaná v nějaké lampě, ale aby opravdu třeba jenom visela na drátu, tak jak to bývá, odhalená celá, nebo aby to byla nějaká otevřenější lampa, třeba ani ne taková, jakou mám tady teďka stolní, ale ještě něco víc, nějaký otevřenější to stínítko, aby opravdu ta žárovka byla vidět a aby byla dekorační. Protože kdyby ta žárovka neměla být vidět, tak se tam můžete dát jakoukoliv jinou a ne tuhle specifickou s těma tyčinkama uprostřed. Takže tady se opravdu jedná o takovou tu dekorační žárovku, když máte třeba několik, 3, 4, 5 vedle seba visí vám někde, nebo jsou nějaké otevřené lampy a vidíte přímo, jak ta žárovka svítí dekoračně, takový to ambientní osvětlení. Takže teď jsme v aplikaci Xiaomi Home, máme tu k dispozici timer, zase klasicky nějaký časování. Za 15 minut se vypne, tady je, a máme tu možnost nějakých klasických profilů, které jsou tu předdefinované, ať už to jsou takové ty klasické Xiaomi profily, Sunset, Sunrise, Reading, 50% brightness, to je klasika, anebo takové ty, které si sami vytvoříme ve Favorites. To je vše, co se týká aplikace Xiaomi Home. Podíváme se ještě do nastavení. Co tady máme? Máme tady timer, nastavení, default state, klasický, když žárovka se vypne, zapne, jaký stav má nabít, nebo v jakém se má osvítit. Co je to flex switch? Flex switch souvisí s nějakým ovládáním Xiaomi flex switchem, ten tady k dispozici nemáme, takže to nás teďka nezajímá. No a máme tady zase funkci light group, to je teďka nová věc, která tu je. A rovnou firmwareový update nám to tady nabízí, vidíte to, tak můžeme potom vyzkoušet aktualizaci, jestli se tam něco změní, to vám když tak hodíme do článku, zatím tu žárovku aktualizovat nebudu tady v recenzi, na to se podívám později a to je z toho základního nastavení vše. Jedná se ale o zařízení od E-Light, takže ještě mě zajímá, jak bude fungovat žárovka v aplikaci E-Light, takže si tady pojďme otevřít a v rychlosti se na to pojďme kouknout. Já tady zkusím přidat zařízení. Nabídlo nám to tu rovnou. Nabídlo, koukám, že už je tady vidím, takže ona už je tu rovnou připárovaná a máme tady vlastně podobné funkce, jako byly v aplikaci Xiaomi Home. Máme tady Sunset, Sunrise, Reading, 50% brightness, 25% brightness, máme tady manuální posun toho jasu, takže to funguje úplně stejně. Máme tady nějaký zase nastavení, tady ten flex switch, jako tam byl předtím. A v rozšířeném nastavení tady máme předdefinované procenta. Máme tady časovat výchozí stav, jsou to vlastně úplně ty stejné funkce, jako byly v aplikaci Xiaomi Home. Takže oproti třeba jiným Xiaomi zařízením, tady není vlastně rozdíl mezi tím, jestli používáte zařízení v rámci E-Light apky, anebo v rámci Xiaomi Home apky. Takže to jenom tak na ukázku, abyste viděli, jak to tady v té aplikaci vypadá. Takže to by byly základní charakteristiky téhle žárovky. A já ještě zkusím na chvíli zhasnout světlo a ukážeme si, jak ta žárovka vypadá po tmě nebo v šeru, abyste viděli ten přímo jas. Tak, zhasnul jsem světlo tady v kanceláři / studiu a tak to můžete vidět, jak vypadá žárovka přímo rozsvícená. Teď jsme na minimálním jasu, takže teď můžete, doufám, že i na kameře to vidíte, můžete vidět ty jednotlivé tyčinky, jak svítí vevnitř té žárovky. Doufám, že to je dobře vidět. Snad jo, aspoň nějak. Takže tohle je nejnižší jas. No a teď zase kamera samozřejmě to bude přepalovat, jak budu zvedat jas, ale ať si uděláte představu, já budu takhle schválně před tou žárovkou, abyste viděli, jak moc to svítí, takže teďka zvednu jas na 25%, tohle je čtvrtina výkonu, tohle je třetina výkonu, teď jsem na polovině, to už je docela dost, bych řekl. Zkusíme 3/4 a dáme si tam plný jas. Tak tohle je maximum, jak ta žárovka umí svítit. Takže to jen tak pro představu, dáme si to na půlku, abyste viděli, jak moc ta žárovka svítí a jak jde vidět ta struktura těch světelných tyčinek, abyste si udělali představu takhle ve videu. Takže já jdu se rozsvítit světlo. Takže to byla žárovka E-Light Filament Bulb. No a já myslím, že to je asi všechno, co jsme si mohli dneska ukázat. Fyzicky jsme si ji popsali, ukázali jsme si, jak funguje v aplikaci, ukázal jsem vám, jak to vypadá, když se zhasne a jak ten jas umí ta žárovka měnit.
Funguje dobře, spolehlivě, evidentně všechno nám fungovalo tak, jak mělo. Funguje to hned, krásně se nám napárovala rychle a to ovládání taky krásně reaguje. Jakmile změníte posuvník, tak se vám hnedka mění. Samozřejmě jakýkoliv automatizace na to domyšlení taky, nebo přiřadit taky. Takže to je asi z dnešního videa vše. Já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, určitě budu rád za like pod video. Nebojte se zeptat na cokoliv v komentářích, vás cokoliv zajímalo. Určitě budu rád, když nám dáte odběr na kanále a rozvinete zvoneček, aby vám žádná nová videa od nás neutekla. A v neposlední řadě vás odkážu na náš web xiaomichesky.cz, kde kromě těchto videí najdete samozřejmě články, na které jsem v průběhu videa odkazoval, protože v těch článcích se někdy dozvíte taky i něco víc než právě v těchto videích. To je z dnešního videa vše, já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně.